16. června 1932 se v Laštěnech u Olomouce narodil český básník Josef Cink. Vydal několik básnických sbírek, dnes budu číst jeho knihy veršů Chystání léta, vydalo nakladatelství Blok v roce 1980. Josef Cink Chystání léta Rašení Obtěžkané pupeny k prasknutí, pod tíhou slabých dnů otvírají se, i zelený list rodí se z bolesti. Prořezávání větví. Podél cest hromádky, sadeři zmízou v dlaních berou život silným haluzím, strneme jejich krásným pádem na zem. Slib. K zesláblým, štíhlým stéblům zelených travin vrátím se a budu mlčet při slibu provůni lučního hermánku a jitrocele. Po senách. Kupky sena svázané babým létem. Na loukách narůstají husté vlčí tmy na pohlazení. Pod šípkovými keři protestantsky čisté září. Stráně Prohřáté chladným sluncem. Rok co rok stoupám po travách, řebenu lesů skání nadějí. S křehlými potom dlaněmi bázlivě svírám stoupající šedý dým, z ohníčků. Větrný mlín. Časem zvětralý kámen drolí se, podkopulí království netopírů, mezi ozubenými koly klíčí pšeničné zrno. Lněná pole. Chrpově modře kvete v polích len, s přivřenýma očima drtím zelené stonky na příští vlákno. Spolí polí zůstala jasná motř ještě v podvečeru. Schilování. Dem i nocí od věků trvá v lesích mírné schilování k zemi. Tiché praskání suchého klestí. V zachvění je počátek růstu. chystání. Ostré čepele rákosí zařezané do nebe. V zátoce klidný prout unáší studené slunce. U břehu chystají porybní sítě a haltýře. A v prázdných dřevěných kádích prastaré sudby šupinatých kaprů. Podzimní. Z vřesových lesů plazí se bílé mlhy do krajiny. A v ohradách tisknou se zimomřivé ovečky k vlhkému dřevu. Hloubky když na podzim obracejí traktory naruby hlínu, v lánech polí do hlubokých brást. V ten čas mlčení je těžší a těžší. A země má hlad. V horách čelem nerozbijí kámen na suť a v prstech nerozdrtím ani lesklý zvětralý kamínek z balvanů. Jen v tepaných namodralých žilách slyším proudit krev a do ticha pád kamínků. Studánka. Nedohlednu až za obzory. V rozhledu mi brání vysoké stromy. Mám strach z dálek, proto rád vracím se a dotýkám horkými prsty čisté vody. Jsem blízko pramenu s touhou požízni, dohlednu u studánky až na dno a v průzračné vodě. Mám pravou tvář. Dluhy. Za život každému jsem dlužen, mlčenlivým rybám průzračnou vodu, ptákům pro jejich klidný let a šumot křídel výšku a zemi drobek tepla. Píseň jako když starý houslař dotkne se dobrého dřeva a poslouchá. Zazní ptačí zpěv a v prudkém letu divokých včel a bělásků zrodí se píseň.